Bylo startováno, pojď. Pojď. Opět. Gumi, pozor. Tak. Pak bude Ivo Grego, Stylovic, čau. A Staníček. Staníček neboli Stanislav Čotek z Halenková. A pak bude Laco Bulo Kolárovic. Tito závodníci nás v nejbližší době čekají. Dobre, poď a pomaly. Dobre. Poď. Dávaj, ver a poj. Poď. Okolo jednej, dobre, otoč sa. Dobre, poď. Jasné, že je. Čo myslíš? Ještě, že sa zdržila. Dávaj, poď na kolena. Poď, bež, makaj. A po štyroch choď. Tak. Poď. Poď a dvíde si prilbáš, nežuchneš. Poď. Poď. Jo. Poď, tahaj, poj, pomaly. Dávaj, poď. Poď. Tak, otoč sa. To je. Poď, ešte kúsok, ešte. Ešte. A poď, bež, poď, bež. Íď rýchlo.